flores. Čau! Vítám vás od dnešního sportovního mega. Takže dneska tady máme s sebou i Jerinku a Playminu a budeme si dávat různý úkoly a vy budete muset v komentářích hodnotit, kdo je lepší. Vůbec jsme to neměli sehraný, to byla čistě náhoda. Je ti trochu zima? Ne. Mně trošičku jo, ale víte co, to se musíme zahřát, že? Jo, musíme se zahřát, nějaký stretching, musíme teďka trochu se zaběhat. Jo, dáme si různý soutěže a já už mám připravenou soutěž. A já mám taky připravenou soutěž, tak se těšte. Jdem na to! Takže právě se nacházíme na Kauflandu, protože je tady nová lanová dráha. No jo, ale ta lanová dráha ještě totiž není otevřená. Protože její premiéra je 18.4. od 10 hodin, takže pokud chcete jít na tuhle tu skvělou úžasnou lanovou dráhu, všechno si najdete dole v popisku videa a můžete přijít. Prostě všechno je to v Teplicích, říkala Flamina i Jerina. A jak se můžete podívat, jsme hnedka vedle AGC arény, ale to tady úplně hustý, mají tady všude čokoládu, mají tady všude banány, mají tady krabice s banánama, což je úplně nejhustý, budeme skákat přes krabice s banánama. A já už se nemůžu dočkat, takže jdeme na to! Takže Tome, no? Vybrala jsem si první challenge na tebe. Ano. Je to první challenge na čas, kdo první proleze tímhle vším, až úplně nakonec a na konci vidím, že jsou nějaký žebřiny, tak se musíš dotknout přímo jich. A jak to zjistíš, že jsem se jich dotknul? Ty budeš na konci stát nebo budeš stát tady? Ty budeš na konci stát s kamerou, já to proběhnu, změříme čas a pak se vyměníme. Jo, tak to zní jako plán, viď? Jo, tak jo! Rozhodli jsme se, že je to týmová challenge, takže Lea a Jerry jdou na věc spolu. To je rychlá, to je rychlá. Yes. Tak co, těšíš se? Ne, protože jsi strašně rychlá a já to asi nedám. Tohle mám prolíst tak rychle, jak jsi to prolezla ty. No máš si to prolíst svým způsobem. Úplně potřel koleno. Tak, bodkať, kde, co, ukáž? Já jsem, ano, to tak není moc vidět, ale strašně to bolí. Bylo to hustý, chvíli mi na celou dobu brečela, že už nechci, že to je strašně rychlý. Ale já si myslím, že jsem byl pomalejší. Byl jsem pomalejší nebo rychlejší? Já nevím, já jsem nepočítala. Tak ho budu muset běžet znova. Ne, ale je to na kameře. Takže tady... vy vlastně uvidíte první, ano. Kdo byl rychlejší. Tadyhle se objeví můj čas. Tadyhle se objeví tomu včas a teďka můžete zjistit, a my jdem na další challenge, takže zatím čus! Tak, Lea se nachází před další rádoby disciplínou, před překážkou. A co tady mám dělat? Já nevím, musíš to asi projít. Gymnastics in public! Ježišmane, co blbneš? Tak já to zvládnu taky. Já mám nápad! Ale ne. Našla jsem tady ve svý hlavě úkol číslo 2. Ajajaj. Round number 2. A víš, co to je? Ne. Kdo tyhle ty modro-červeno-zelený sítě projde co nejoriginálněji, jenomže to nebude na nás. Diváci budou hodnotit, kdy byl lepší. Takže my po dnešku vlastně vůbec nebudeme vidět, kdo vyhrál. Ne, to se dozvíme, až to diváci uvidí. Není čo trácet čas a jdem na to. No můžem. Jak on tohle to udělá? Ty jsi udělala pro vás. Takže teďka já. No. A já to vůbec neumím. Víte, co je strašná nevýhoda? Že tady je to všechno strašně malý. A když se domnáte mě a Leu, tak já jsem prostě dost větší, že jo? Protože se momentálně nacházíme v dětské části a za chvilku se společně přesuneme na tu dospěláckou, jak můžete vidět tady. No a tam už je to všechno samozřejmě těžší, no že jo? No tak to je zase pro mě dobrý, že jo? Když... Ale...
dospělácká, je to rodinná vlastně jakoby část, takže tam můžeš s mamkou, s taťkou. To je i rodinná, i dospělácká, že tam můžeš i s dětskama, a když jsi sama, tak můžeš i sama, což je super. Tak teď už jsi připravený. My ti odpočítáme. 3, 2, 1, můžeš. Originálně, jo? To mě neudrží. Já bych se za to pověsil, ale asi nemůžu. Taky umím pro vás, koukej. Počítá se to? No, nevím. Bylo to strašný, ale vím, že pro mě budete hlasovat, protože jste věrný. Hashtag to místa. Díky. Tady to pak budeme mít na ramenou, takže si to položíme na zem. A musíš protáhnout nohu tím. Levou nohu oranžovým a pak ještě jednou oranžovým. Tak, teď si to vytáhni nahoru. Tak, do toho si strčíš, poprvé si strčíš ruce. První bych asi zkontroloval to překroužství na těch, aby to nebylo fakt nikde. Tak a začneme si to pomocí tady těch pásů utahovat. Nejdřív ty vrtní, tady máš pás, tak si za to zatáhneš. Pak máš tady kolem pasu, tak si utáhneš. A pak poslední, co máš, máš tady na nohou černý. A na druhý noze váš oranžový stůl. Tak, nahoře se budeme pohybovat pomocí tady toho safe rolleru, který si vezmeš a dáš si ho tady do toho. Tam si ho protáhni. Takhle? Mhm. A jsem ready. Tak první vám ukážeme, jak se bezpečně pohybovat v našem parku. Máte tady ten safe roller. Na začátku, než přijdete k žebříku, tak u žebříku bude konec lana. A na ten konec lana vy se přiděláte tak, že tady vidíte dírku, tak tou dírkou půjdete od sebe. A je to z toho důvodu, že tady jsou žabky po cestě, abyste byli schopni tou žabkou projet. A je to takový bezpečnostní systém, že vlastně vy už se po cestě z toho nedostanete. Vy celou dobu pojedete po laně, až dojdete zase na konec celého toho okruhu a na konci vy se dostanete ven. Takže po cestě se nikdo jako nevyhákne, tak si to zkuste. Venčíš sám sebe, jaký to je. Super. Dobrý. Je to rychlý. Nezdám se, to je to rychlý. Jdu na první úsek a můžu... První rostlinka za mnou. Pocity, no jako já jsem se strašně bála, jo, ale zase jsem tam na tom přidělaná tak, že když prostě spadnu, tak se zavěsím a sedím, no, takže oni by mě odsaď dostali, ale stejně, prostě jste takhle úplně ve vzduchu, je úplně strašně děsivý, ale je to super, určitě když budete mít možnost, tak to zkuste, protože je to fakt ultra mega, mega super. Takže to z toho vypadá celkem v pohodě, docela se i těším. Jo, to je ta klidná část, takže vidíte to tam. Zkus změřit, jak dlouho mi to trvá, jo? Dobře. Tak 3, 2, 1, teď. Teď. 10 vteřin. Yeah.
lanové dráhy jsme se přesunuli do lesa. A já jdu teďka na houbičky. Ale já jde na houby. A ty mi řekni, mám je takhle jako mezi nima, to mám prolíst, jo? Můžeš i na ně, anebo můžeš mezi nima. Akorát nesmíš na okumurku, tady prejedovat a tu prej by si ublížila. Jaškovi zraky, no, no tak já si ji zkusím vyhnout. Tak jo. Je, to je pevný, to je dobrý. Vždycky jsem si přála dělat vzdušnou gymnastiku, takže zkusím rozštěp na tady tom, kam až mě to pustí, jo? Dobře. Až skoro úplně. Takže z louky do lesa, z lesa do rybníka. Takže já jdu chytat kapry. Dobře. Mám jednoho, druhýho. Mhm. Tak teď to uvidíte z mýho pohledu asi. Teďka jdu na pytlech, na pytlech. Oh my god, já se strašně bojím, vidíte moje nohy. Já se vlastně vůbec nedržím, držím se jenom tohodle. Poslední pyta, no ježiš, tam jsou ještě dva. Zem, Nala jsem ta, s jednou rukou. Takže jsme na konci videa a jako užili jsme se to strašně moc, je tady trošku zima, ale prostě teďka až to začne, teprve až bude premiéra, tak už bude teplý, že jo, budou jarní dny a bude léto, takže určitě doražte, pojďte se sem podívat, co jsi užil nejvíc, mně se nejvíc asi líbá lanovka docela. Já jsem si to užil a nejvíc, já teda, musíte se podívat na moje video, který uvidíte dole v popisku. Protože jsi stal zvrat? Protože jsem spadnul z překážky, ale naštěstí, tady jsou instruktoři, vlastně vůbec jsem se nebál, bylo to super. Ne ale... jakože spadnul, jakože by spadnul, ale vy spadnete tak, že jste přidělaný na těch lanech a teď vlastně já jsem přidělaný na tady tom rádobě kladivu. A jste ve vzduchu. Jo. Sedíte a on mě pak jenom spustil lanem a takhle jsem si odol, bylo to super. Ale to už uvidíte dole ve videu, jo. Teď se končíme v tomhle videu. Mějte se nádherně a...